Každou hodinu zprávy, pravidelné magazíny, sportovní záznamy i besedy se zajímavými lidmi z Trutnovska. Tak bude vypadat vysílání městské televize Drak. Vysílá ze Šibeničního vrchu. Naladit si ji můžete na 45. kanálu Multiplexu 4. Cílem projektu televize Drak je vytvořit kvalitní městskou televizi. Nebudeme chybět u žádné události na Trutnovsku a samozřejmě chceme poskytnout lidem takové informace, které nikde jinde nezískají. Tak já to vnímám jako velmi pozitivní zprávu. Je to víceméně naplnění dávných snů, protože nejhorší dneska, co se může stát, že se nám nepovede přenést informace, ty správné informace vlastně z té naší činnosti mezi obyvatele, mezi občany. A to si myslím, že dneska televize je prostě jedno z médií, které to umí velmi dobře, protože je pravda, že lidé nečtou, dneska noviny zrovna nezažívají boom, a internet je spíš pro tu mladší generaci. Televizní zprávy budou zaměřeny pouze na Trutnov a nejbližší okolí. Doplní je informace o počasí a záběry z webových kamer. Prostor ale dostanou i zajímavé divácké záznamy a školní televize, kterou budou připravovat žáci základní školy v Domcích. V tuto chvíli probíhají technické zkoušky, začal být vysílán zkušební obrazec. Celý projekt je nekomerční, vzniká občanské neziskové sdružení, které bude televizi provozovat a do tohoto sdružení se nám postupně hlásí subjekty, které budou pomáhat financovat provoz celého televizního projektu. Už dnes jsou aktuální reportáže a rozhovory z Trutnova publikovány prostřednictvím videoportálu www.tvdrak.cz. Celodenní vysílání na 45. kanálu bude dostupné přes klasickou anténu od září.